jaký objev v lidských dějinách je nejdůležitější? Během své existence na této planetě lidé vymysleli písmo, kalendáře, matematiku, poznali fyzikální zákony, zdokonalili se v architektuře, postavili chrámy, města, stroje a udělali stovky a tisíce dalších objevů. Ale bez jednoho klíčového objevu by nic z toho neexistovalo. Je to zemědělství. Objev pravěkých lovců a sběračů, kteří začali pěstovat a šlechtit rostliny a připoutali k sobě hospodářská zvířata, ovlivnil celou další existenci lidstva. 10 000 let nás díky zemědělství tahle planeta živí. Dnes zvládne uživit téměř 7,5 miliardy obyvatel. Jsme na zemědělství životně závislí. Bez něj by náš svět prostě nebyl možný. Bylo tady vždycky. Vždycky se lidi živili půdou, živili se pěstováním, chovem zvířat. A to nám dává nějakou možnost soběstačnosti. Zemědělství je strategickým a klíčovým fenoménem současnosti i budoucnosti. Jsme dědici zemědělských civilizací a s tímto vědomím bychom měli k plodinám, půdě a k přírodě přistupovat. Náš lidský život je určitě omezený, takže ta příroda a tady všechno to okolí ostane. A my bychom měli s péčí řádného hospodáře o tuto přírodu pečovat. Co nás na tom baví? Práce v přírodě. Prostě z ničeho, tady z tohoto pole, jsme vytvořili takový krásný sad. A pokud se to dělá smysluplně i v harmonii, tak vás to naplně, dodávám to energie a jsou z toho ještě výborné výrobky, kterým říkáme bioprodukty nebo biopotraviny. Co vás na téhle práci nejvíc baví? Pohled do dálky. Jako, když už vidíte, že je ta práce skutečně hotová a tak jak říkám, že mám nejradši kancelář s vysokým modrým stropem. Přestože v zemědělské prvovýrobě dnes pracuje jenom něco přes 1% obyvatel naší země, jsou tito díky úzké spolupráci s jinými oblastmi hospodářství schopni uživit nás ostatní. Důvodem je dostatek průmyslových hnojiv, mechanizace a nové technologie. Naše zemědělství se však potýká s hrozbami, které mohou v dohledné budoucnosti způsobit vážné problémy s dlouhodobým dopadem. Za všechny jmenujeme tlak na vysokou produkci na úkor dopadů na životní prostředí nebo konkurenci v globálním trhu s potravinami. Ta cesta ekologická je cesta oživování, ta konvenční je umrtvování, takže říkám, vyberme si oživování nebo umrtvování. A pak ještě jedna zásadní hrozba. Lidí v zemědělství ubývá. V roce 1948 pracovalo v českém zemědělství přes 1,25 milionu mužů a žen. V roce 1968 to bylo 717 tisíc a v roce 2016 už jen 130 tisíc. Farmářů, zootechniků, agronomů, pěstitelů nebo zemědělských techniků začíná být u nás nedostatek. Aktuálně chybí 4,5 tisíce zaměstnanců a až 15 tisíc sezónních pracovníků. Staří odcházejí do důchodu a mladá generace učňů, středoškoláků i absolventů vysokých škol nemá velký zájem. Když nebudeme mít na našich polích, ve stájích, v sadech nebo ve výzkumu dostatek kvalifikovaných lidí, bude stále obtížnější vyprodukovat dostatek potravin. Pak se staneme závislými na druhých, což může být za jistých okolností nebezpečné. Doby blahobytu nemusí trvat věčně. Mohou přijít krize, na které buď budeme připraveni, nebo nás zaskočí. Projekt chce vzbudit v mladých lidech zájem podílet se vlastní prací na utváření udržitelné krajiny, na výrobě zdravých potravin a na ochraně zemědělské půdy. Jejíž úrodnost by měla zůstat zachována i pro další generace. Hledá cesty, jak mladým lidem ukázat, že práce v agrárním a potravinářském sektoru může být zajímavá a perspektivní. Proto zve žáky na farmy, aby jim ukázal každodenní život lidí, kteří se rozhodli vykonávat tuto profesi. Představuje jim nejnovější technologie v zemědělském provozu a v péči o zvířata i rostliny. Mohou porovnat klasické a ekologicky zaměřené provozy, poznávat cestu potravin z pole až do regálu obchodů a vyzkoušet si potraviny sami vyrobit. To vše doplněno besedami, soutěžemi a výukovými programy. Děcka najednou vidí trošku jiný pohled na to zemědělství a vidí, že to je na druhé straně i krásná tvořivá práce. A já musím říct, že lidi, kteří v těch oborech jsou, tak tu práci dělají s láskou, že opravdu pečou s láskou, dělají ty sýry s láskou a samozřejmě mají ohromnou radost, když ty jejich věci chutnají, když vědí, že lidé je kupují, protože jsou dobré. V dobře řízeném zemědělství a potravinářství je ukrytý ten nejdůležitější klíč k našemu zdraví a dlouhému životu. To, že jsme schopni si sami vyprodukovat potraviny, které nás uživí, je naše největší bohatství.
Naše příroda, která nám toto umožňuje, je naše největší bohatství. To všechno je dědictví po předcích, které máme jen dočasně v pronájmu, abychom ho jednou předali další generaci a aby ji dál spolehlivě uživilo. A tak tedy, pomozte nám zachránit farmáře.